pražském Radotíně se již 57 let hrdě tyčí dvoupodlažní rodinný dům o půdorysu 9x9 metrů. Stojí na svažitém pozemku, který je obklopen přírodní rezervací Klapice. Nejlepší léta má již za sebou a pomalu ztrácí své kouzlo. Právě vy můžete rozhodnout o jeho dalším osudu. Je na vás, jestli se pustíte do citlivé rekonstrukce nebo rovnou do plánování nové stavby. Těžit budete především z výborné polohy, orientace pozemku a výhledu do krajiny. Bude nutné brát ohled na charakter okolní zástavby a současnou výměru pozemku, která lehce přesahuje 600 metrů čtverečních. První návštěva bude zásadní. Výhled z oken vám jasně prozradí, na co se v budoucnu můžete těšit. Úžasný výhled a především klidné místo pro pohodlné bydlení se skvělou orientací. To jsou důvody, proč si tento dům zaslouží vaši pozornost. Pokud je váš záměr čistě investiční, sami tušíte, že o bydlení na tomhle místě bude zájem. Dotáhněte váš nový projekt do finální podoby. Kompletní info najdete na webu nemovitosti fkr.cz/radotin. Těšit se na vás budu osobně na prohlídce v Radotině.